Skončili sme na veľmi výborném a krásnym umiestnení a sme momentálne s teplákama, vole, na tretím místečku, oši. Sme na tretím místečku po kolik je odehraných zápasov, kde to je, kámo? Takže asi 8 zápasov odehraných. Jo, 8 zápasov odehraných, áno. Neodehraný 8 zápasu a sme na třetím místě, takže zatím skvělé, Slovácko druhé, Sparta první, Sparta na první se mi moc nelíbí, každopádně Slovácko se mi líbí a to jsem už dával na Instagram, Vráško, tady tuto fotku a Viktoria Plzeň na krásném 16. místě a za nima jsou pouze Perníkáři a Bohemians Praha. Hoši, takže máme tady tepláky na třetím místě, naprostá krása, jak jsem říkal v názvu, jak jsem říkal na Instagramu, kam mě určitě follow, paje, chmlkámo, tak budu se v zimním přestupovém okně snažit přestoupit do Slovácka, hoši, protože co, my jsme na třetím, Slovácko je druhé, kámo, takže co, my chceme na to druhé místo, bráško, každopádně ještě nás čeká asi 2/3 nebo něco podobného, nebo 2/5 spíš ligy před sebou, takže uvidíme, jdem na příští zápas a hrajem, hoši, jsme v základu, na pána jsme v základu, OK, takže toto máme, dáme výkop, hoši, a jdeme na to. Každopádně, já si musím zpamatovat, jak se to vlastně hraje. Podívej, hoši, kámo. No a ne, počkej, já jsem to dosral. Ty vole, já jsem používal špatné tlačítko na kličky, bráško, doufám, že nedostane gola. Dobré. A my jsme teď inform, a i naši beci jsou inform, takže dobré. Mám, bráško, sklepnu, nazdar, kámo, já jsem vrchní sklepávač. Já zahrávám rohy? Ty vole, oni mi nechali rohy, a to vůbec nevím, jak se zahrává, popravdě. Kámo, vůbec nevím, co mám dělat, vole. Ty vole, na zadní. OK. Tak to byl top 10 zahraných rohů normálně. Kámo, hej, tak to, je, hoši, já jsem ještě nekopal roh, hoši, toto byla premiéra, že mě nechali kopat rohy, ty vole. Tož ví, oni si mě jinak cení, borci. Dej mi to. Kurňa, běž. Proč mi to dáváš, vole? Lavi, kámo, ne. To je na hovno kamera, bratře, já jsem ho tam neviděl. A jsme venku, kámo. Tak v tomto zápase se nám vůbec nedařilo, jakože brutálně vůbec nic jsme neměli, jakože absolutně nic, hoši. Nazdar, hoši, ne, 0-0, konec zápasu, dobře, OK. První zápas dnešního videa skončil 0-0. Opava vyhrála nad Plzní 1-0, kámo, ta Plzeň je normálně hotová. Plzeň je na 17. místě, hoši. OK, hrajeme, hoši, základ. Hrajeme základ proti Baníčku a hrajeme na Baníku, hej, tam, ty vole, to bude těžké, kámo, těžké podmínky bude mě, tak pojďme na to. Dej mi to! A bum! Ty vole, škoda, by to šlo k tyči, aspoň, bratře, ale nesla se pěkně. Krásný, vole, krásný. Dej mi to na hlavu, vole. Bum! Ty vole, to jsem měl počíhat, jsem měl počkat. OK, zase střídáme, že zase jdem do pytle. Hej, toto měl být gol, vole, a já furt střílím jenom do středu, mě přijde. Furt do středu, brášku. OK, no, takže remízka, další, kámo, bezbranková remíza. OK, jsme stále na ne, před nás se dostalo už Dynamo České Budějovice a Baníček za 6. místě. OK, Slavia se propadla. A kde máme Plzeň? OK, Plzeň si drží krásnou 17. příčku. Budeme hrát proti Opavě a hrajeme doma. Dobře, hej, kámo, ale Opava, čak počkej, oni jsou druzí nebo třetí? Oni jsou druzí, kámo, Opava je druhá. Hej, tož to bude těžké jak hrom toto normálně. A pojďme. Kurňa. O, já si to chci kopnout, pane rozhodčí, teda, pane trenére. Já si to chci kopnout. No, to nebudu kopat, že? Tak mi to dá aspoň na hlavu. Ty vole, jaké nůžky! Hej, ale zkusil jsem nůžky! Jo, Leon Slavický! Sí! Slavický! Teď, hoši, teď toto je už můj zápas, teď už mě pan trenér nevystřídá. Doufám. Nevadí, aspoň jsme si ho jedenkrát se pokusili povolit, nevadí. Julius Lavický zařídil výhru proti Opavěnce, nádhera už, nádhera, konečně bereme 3 body. Hoši, jsme zpátky druzí. Máme hrát proti Hradci Králové venku, snad to půjde dobře. Běž, dám ti to. Kurňa, jo, jaký nádherný, a dej to, bum! Máme asistenci a vedeme 1-0, Hradci, hoši, bomba! Ne, jde na zpátek. A technika zadní.
Ty vole, pěkně, golman. A Lavi se konečně trefil na dobré místo, popravdě, k tyči. Jak jste chtěli někteří, takže půjde koupit. Dám ti to. A dej to. Hej, já jsem tvůrce hry dneska, ty vole, nazdar, vy asistence. Já dělám z našich kluků na hrotu neuvěřitelné zvířata. Mareš dneska dva góly. Hej, já budu mít hat-trick asistenci, on hat-trick, kámo, gólu. Nazdar. Pojď, výborně. A dej mu to. Do hlavy. To bylo těžké. Ty vole! Nazdar, hoši, my vedem 3-0. Hoši, vedem 3-0 po vlastňáku. Nazdar, pěkné, pěkné. Kurňa. Lavi, kdyby to bylo k tyči, tak ten golman to nemá. Tak ten golman to v žádném případě nemá. OK, máme dvě asistence, takže nádhera. Naprostá krása, nádhera. Budeme hrát proti Budějovicím, budeme hrát, ano, startujeme v základu. Zápas začal, takže na mě nakopli, ty vole. Ty vole, ne, a už prohráváme, OK. Pěkně. A teď mi to dej. A pojďme, kámo, Julius Lavický, bráško. Julius Lavický, Julius Lavický, Julius, Julius, Julius. Pravačka a bum. Nevadí, nevadí, nevadí. Pěkně. Já jsem vybojoval. Jasně, hoši, 1-1, bum. Hoši, kdo vybojoval ten balón? Julius Lavický. Jajajaj, tak to jsem neměl. To bylo moc obsazené, já jsem to zkoušel naznačit, ale úplně to nebylo dobré, no. Hej, já bych si fakt rád koupil přímák, vole, tady. A střídáme, hoši. A střídáme. Ale já jsem nebyl tak špatný v tomto zápase, mně přišlo, že mi to docela šlo. Ne úplně skvěle, ale jako, byl jsem dobrý, dobré za tří, kámo. Jedna, vole. Tak, OK, výborně, hoši, tak nádherně, takže máme 3 body z toho zápasu. Hej, to už jsem nečekal, já si myslím, že to skončí remízkou. Ale tak to je skvělé, hoši. A první Sparta, třetí Slovácko, čtvrtý Baníček, OKáčko, Karviná poslední, Plzeň stále 16. Hej, Plzeň nesklame, absolutně nikdy, Plzeň jako nesklame, ta je bombastická. Hrajeme teď teda na Bohemce, na jsme ještě nikdy nehráli, jsme v základu, což je nádherné. A uvidíme na Bohemce, jak to zvládnem. Ty vole! Bohemians, ty vole, jak mě došli přejet! Nebo já spíš jsem se nechal přejet. Běž. A dej to, kamo, dej to, bráško. Dej to, dej to! Kam jdeš, vole, dej to, no jasně, vole, 1-1! Julius Lavický má asistenci! Nebyli! Julius Lavický, kámo! Nebyli, bráško! Dám ti to. Střílej! Nazdár! 3-1! Krásně! Nádherně! Hoši, výhra 3-1, máme 1+2. Máme 1+2, což je naprostá krása, kámo. Z tohoto zápasu jednoznačně musíme být MVP, jako, jednoznačně. Dobře, jsme stále na druhém místě a už se tady bylo rošádo, kámo, protože Slovácko tam remízovalo. Proti tomu Zlínu v derby se mě bylo to proti Zlínu, že mi zdá, že jo. Takže Slovácko spadlo na 6. příčku, mají tam 3 celky 22 bodů a 3 další celky 21 bodů. Teplice, a my počkej, my máme stejně bodů jak Spartička, hoši. OK, a Plzeň klasicky na 15. místě, úplně v čilu, Karviná poslední, nedivím se. OK, hoši, my vedeme tabulku asistencí Fortuna Ligy, hoši. Kde jsme, ty vole, my jsme neuvěřitelní, hoši. Jedem. OK, počkej. 5 zápasů musíme ještě hrát. 5 zápasů ještě musíme odehrát, než bude přestupové okno, takže OK. A jako to Slovácko teď docela dělá starosti, no, jako. Radši bych hrál jakože na Slovácku, popravdě, to řeknu jako na rovinu. Radši bych hrál jako na Slovácku, mezi stupeň, mezi jakože top klubem. Bum, kurňa, Lenca Trela. Takže ty, tak, a běž.
To je gól, hoši, to je gól, toto je jednoznačně gól. Hoši, máme asistenci 1-0 proti Plzni borci. OK, jdeme ven, ani se nedivím, kámo. Vůbec se nedivím, že jdeme ven, popravdě. Hoši, vyhrá proti Viktorii Plzeň, dobrý den. OK, držíme se na druhém místě, což je nádherné. OK, druhé místo. OK, Slovácko zpátky čtvrté, Opava třetí, dobře. A teď bude hrát na Karvine, no tak to bude fakt krásný fotbal zase tady toto, jako popravdě. Startujeme v základu, což jsem tak trošku očekával. Bude hned výsledek, OK, já to zkusím jednou, jo, schválně to zkusím jednou, s kým meč. OK, to bude simulovaný výsledek a skončilo to 0-0, dobře bráško, ale jsme furt druzí, kámo, Slovácko se propadlo na 8. místo s 25 bodama. Dobře. A OK, viděl, nám to dalo upgrade, hoši. Máme 74 rating. Hoši, dostali jsme upgrade. Skvělé, a máme tady zápas proti Brnu a ten si moc rád zahraju. Přesně tak, hoši, a dostali jsme upgrade, máme větší rating, pokud se nemýlím. No jo, máme 74 rating, hoši. Teď tam dej nákop a běžíme, vole. Nazdar, hoši, tak toto je hit paráda, vole. Toto je hit paráda, ty vole, já jsem měl ještě jít. Bum, bum, lavi, lavi, Julius Lavický. OK. Výhra 1-0, víte díky komu? Víte díky komu? Díky gólu Juliuse Lavického. Konečně jsme hráčem zápasu, hoši. Tak pojďme na Jablonec, no, jdeme na to, pojď, kámo. Tak nesklepnu, kámo, ne. Tento zápas, já bych si zasloužil vystřídat, tady potřebuji vystřídat, kámo, nutně. OK, 0-0, Jablonec Teplice. Jednou jistě přijde den, my tu ligu vyhrajem. OK, Slovácko se plíží na čtvrtém místě, kámo, to Slovácko je dobré, hoši, přestupím do Slovácka. Nevadí, no, co nás čeká, hoši, bude hrát proti Sigmě. Co je, vole? Oni nezapli světla, vole. Co to buglo, vole? Je rozsvěťte světla, vole. V Teplici hrupli pojistky, přesně, vole. Já se unavím. A ať mě vystřídá v druhém poločasu, kámo. Já budu jenom sprintovat. Hej, no nic, vole, tepláky nezaplatili, hoši. Teplice nezaplatili na to, nezaplatili elektriku asi. Ale sponzory nechali zaplé, protože tým generují peníze, že jo. Fanoušku mi to jedno, hej, fanoušci, vole, ti kdyby, vole, těmi všechno jedno, že jo. Ti kdyby měli zmrzat, vole, v minus 50, tak tam budou skandovat. Hej, podívejte, já se snažím celou dobu držím sprint, abych si vypráskal staminu a teprve ve 41. minutě se mě to podařilo vypráskat staminu, hoši. Zatím nejlepší zápas, ty vole, Marko, mě taky přijde, jako. Konečně mě vystřídal, ty vole. Konečně mě vystřídal, bráš. Já tam nic nevidím. Fakt tam nic nevidíš? Super. Nádhera. Přestupové období začíná. A máme tady nabídky. Já, hoši, dám tady Fortuna Liga. Hej, Slovácko má tak špatný rating, jo. Hoši, půjdeme do Slovácka jako přestupní stanice. Potom se pokusíme do zahraničí. Hoši, zažadáme, ale to oni mě musí vyhovět, že jo? Jakože oni mě nemusí vyhovět, takže to je moje žádost a uvidíme, jak to bude, že jo? Jo, zkusíme. Zkusíme do Slovácka a potom, až bychom zkusili do Sparty a potom do zahraničí. Ale to Slovácko nás může odmítnout, že jo? OK. Dobře, tak poslali jsme žádost do Slovácka, uvidíme. Každopádně, hoši, já bych to tady s touto bombou žádostí o přestup do Slovácka ukončil, protože jsem úplně už unavený. A necháme si to zase pokračování, jak dopadne tento přestup, jestli vůbec dopadne nebo nedopadne do Slovácka. Dobrou noc, mám vás opravdu moc rád, ahojky, čauky, ňauky